Vítám vás u pořadu Made in Plzeň. Tentokrát nejsme v Plzni, přesunuli jsme se kousíček dál do Rybnice, ale to vůbec nevadí, protože tady jsou odborníci na slovo vzatí. Nachází se tady firma od Macháčků. A kdo jiný by nám mohl říct více než přímo paní Macháčková. Dobrý den. Dobrý den. Paní Macháčková, řekněte nám, kde vlastně teďko se nacházíme, co se tady děje. Nacházíme se na severním Plzeňsku v Rybnici, v naší výrobně, kde už vlastně 2 roky připravujeme pečen čaje, marmelády, džemy, delikatesy k masu, povidla, ovoce do jogurtu a syrupy. Dostala jsem se k tomu takovou náhodou. Vlastně moje nejstarší dcera přišla ze školy a říkala, že mají mít ovoce a cukr. Já jsem říkala, na co to máte mít, a ona říká, budem dělat pečený čaj. Mě to moc chutnalo, zamilovala jsem se do toho, začala jsem je dělat pro rodinu, pro přátele. No a vlastně od roku 2010 ty čaje miluju. Ale já vím, že to u čaju úplně nezůstalo. Nezůstalo, ano, rozšiřovali jsme sortiment vždycky takovou nějakou náhodou. Manžel říkal, udělej džem. No a to byl první džem a postupně ta řada se rozrůstala podle ovoce, co nás napadlo a tak. Máme právě ještě třeba syrupy. Ty syrupy děláme z ovoce, z bylinek a z bezu. A za syrup máte i nějaké ocenění? Pověste nám. Máme. V loňském roce jsme dostali regionální potravinu. Máme tady právě i získan pohár a ocenění za tenhle ten syrup z plodu bezu, babičin poklad. A letos jsme ještě dostali na tenhle ten pečený čaj, ten je vlastně hruškovej a to je naše letošní regionální potravina. Super. Můžeme se podívat trošku pod pokličku, jak to u vás vypadá, jak vyrábíte? Určitě, pojďte se podívat. Všechny výrobky nejdříve vznikaly doma. Poptávka ale tak bleskurychle rostla, že domácí prostory už nezvládly pokrýt požadavky na výrobu a bylo potřeba sehnat prostory nové. Je až k nevíře, jak se paní Macháčková dokázala za podpory svého manžela a okolí vypracovat za tak krátkou dobu k majitelce firmy. Zároveň tak se z ní stala i velmi srdečná šéfová, která se ve své práci vyzná. Teď jsme teda v kuchyni. Tady je asi alfa omega všeho, předpokládám. To je srdce naší výroby. A co se tady teda děje? Tady se vlastně všechno ovoce, který k nám přijede, tak se tady umeje, oloupe, vypeckuje a zpracovává se dál na čaje, marmelády nebo syrupy. Mm-hmm. A tady se teda, když to řeknu úplně laicky, tady se nějak jako rozvaří? Fungujeme v podstatě stejně, jako když si doma budete dělat marmeládu, všechno se dělá ručně, vaří se to, míchá se to, mixuje se to, fungujeme prostě jako ruční manufaktura. A pečený čaj se ale ještě peče? Pečený čaj se ještě pečou, na to potom máme vyloženě pekařský pece, v kterých ty čaje pečeme. Takový náš hit je chiliáda, kterou jsme začali dělat zhruba před rokem a půl. A je to taková malá sklenička, je to taková delikatesa k masu a je taková trošku ostrá, pikantní a opravdu zákazníkům chutná. Co vaříme teďko? Teďka vaříme kiwi jam. Kiwi jam. Zkuste ho chutnat. Je horkej. Opatrně. Pofoukám. Je výborný, to je opravdu kiwi, tam je fakt cítit to kiwi. No, on je skutečně z kiwi. No, je to vidět, že tam i jako zrníčka. Přidáváte do toho nějakou chemii, taky to hrozně moderní. Ne, nepřidáváme vůbec nic, tady je vlastně, je tam kiwi, je tam cukr a je to prostě hotovej džem, není třeba nastavovat to jablky, není třeba nastavovat to jakoukoliv chemii, barviva, konzervanty nepoužíváme. Vaše výrobky můžeme koupit teda přímo tady? Ano, můžete se nakoupit tady u nás v krámku v Rybnici, kde je vlastně celý sortiment. Potom můžete nakupovat na našem e-shopu a pak můžete nakupovat třeba každou sudou sobotu v Plzni na plzeňských farmářských trzích. Tam jedete teďko, že jo, na ty trhy? Chystáme se, ano. Můžeme s váma? Určitě. Tak jo, a vy půjdete taky s náma, pojďme se podívat, jak to tam vypadá. My se s vámi loučíme z Rybnice a přijďte se za námi podívat na plzeňské farmářské trhy. Ahoj! Ahoj! Na farmářských trzích jsme Macháčkovi hledali, až jsme našli a pozorovali jsme, jak prodávají. No, o produkty od Macháčku je opravdu zájem a není čemu se divit. Sami jsme se teď přesvědčili, že vše je vyráběno poctivě a hlavně s láskou. Až budete mít cestu do Rybnice, na farmářské trhy nebo kamkoliv jinam, kde Macháčkovi zahlédnete, určitě si nakupte. Nebudete litovat.